Sníte o klidném bydlení v obklopení přírody? Pak vám ráda představuji byt v pražském Motole, o dispozici 3KK s úžasnou terasou. Ať už tu svůj den budete začínat nebo končit, jedno je jisté, tyto výhledy vás jen tak neomrzí. Když budete ráno brzy vstávat, hezký den vám pod okno přijdou popřát i srnky. Součástí koupě je garážové stání, ale také jedno venkovní, které rádi využijí vaše návštěvy přátel nebo rodiny. Ale tchyni, nechte parkovat vždycky v garáži, ať máte klid. Zdá se vám, že jste právě našli vhodný domov pro svoji rodinu? A video se vám líbí natolik, že si ho chcete pustit znovu? Tak prosím, ale potom už se přijďte podívat osobně.